Český tým proklouzl do druhého kola Poháru národů v rámci pražského Prague Cupu o, řekněme, chloupeček, jednu chybu za posledním osmým týmem a díky úlitbě pro domácí tým jsou tady ve druhém kole. Zahajovala opět Anna Kellnerová. Pojďme hodnotit. Tak Fifi dneska neměla úplně asi svůj den. Byla jsem hodně překvapená, protože vlastně za těch 6 nebo 7 měsíců, co jí mám, tak se mě nikdy nestalo, že bych měla takhle tady ten typ chyb sní a tolik chyb na parkouru, takže si myslím, že pojedeme domů, zkontrolujeme, jestli je v pohodě, jestli třeba tím počasím nemá zhoršený jakoby strukturu svalu, jestli tam je nějaká kyselina jakoby převýšená a uvidíme, protože toto bylo upřímně pro ní extrémně atypický. Váš pocit na opracovišti před prvním a před druhým kolem? Tak před prvním kolem jsem byla velmi nervózní. Poprvé jsem šla takhle jako číslo 1, tak to byla docela velká výzva. Před druhým kolem už jsem nebyla tak nervózní, protože jsem už věděla, jak se ten parkour jede, co tam musím udělat. Nicméně samozřejmě pak to zklamání po tom druhém parkouru bylo velké. Díky a to určitě vyjde lépe. Děkuju moc.